Vítám vás u nového videa. Spíš to bude nová série. Bude to něco jako jdeme žrát, ale pod jiným názvem. Bude to prostě, že ochutnáváme věci. A v tomhle videu budu ochutnávat bagety. A jedna je z toustáku a druhá to jsem dal normálně do mikrovlnné trouby. Takže mám tady dvě bagety a k tomu okurku a kečup, jsou vše sračka zkrátce. Takže bude to probíhat tak, že ochutnáme, já vám řeknu, jak to chutná, z čeho se to skládá, to asi znáte, doufám. Takže můžeme se asi do toho pustit. Takže první bych začal s tousáku. Jak vidíte, je to takové placaté. Takové, no, koukneme se dovnitř. Jak vidíte, nahoře majolka, šunka a dole je sýr. No, tak jdeme ochutnat. Ale jo, je to dobrý docela. Myslel jsem, že výsledek bude znát hranic. Naštěstí ne. Tak se koukneme na tu druhou. Tam to je stejný. Majolka, šunka, sýr. Ale to není to s tousáku, tak uvidíme. No. Takže osobně řeknu, že rozhodně víc chutná s tousťáku. Tenhle takový, no, jak se to veme, takový divný. No. Kdybych měl bodovat, tak tenhle dostane 7 z 10 a tenhle dostane tak 5 z 10. Takže, pokud se vám video líbilo, tak se vám omlouvám. Ne, pardon. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, odběr a když tady bude tak 5 lajků, tak můžete počítat s novým dílem. Tak jo, tak zatím čus.